Tak můžeme začít. Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Kraume? Byla jsem nadšená, ale taky mám z toho respekt, takže jsem zvědavá, jak se nám to podaří. Uh-huh. Že i s těma pejskama je to takový nezvyklý, nevím, jak budou reagovat, přece jenom jsou to zvířata, takže může nastat i nějaká nezvyklá situace, takže to i pro mě bude velký překvapení. Uh-huh. Máte představu, na co se Jan Kraus vás bude ptát? Absolutně nemám. Mám z toho respekt. Kdybyste si role vyměnili navzájem, tak na co vy byste se ráda zeptala Jana Krause? Jestli má rád pejsky a jestli se mu líbí naháči. Uh-huh. A poslední otázka z mé strany, jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Mám trému, to bych lhala, kdybych řekla, že ne, ale těším se. A co pejsci, jak to budou zvládat? Tušíte? V chvílích byly takový opatrný, ale myslím si, že se rychle rozkoukali a už se tady považují trošku tak za svý a i se zaštěkají, zazlobějí. Tak snad budou hodný, až tady bude i publikum. Já vám děkuju za odpovědi, přeju příjemný večer, ať se vydaří. Díky vám.